mrkvičku. Tak mrkvičku chci. Nebo řepkem, jablíčko. Na 8. Co? Jdeme? Co to děláš? Tak kam jdem? Nahoru nebo dolů? To není zámek, to je kostel svatého Michala. My tam byli. Ano, tam jsme byli. Ona tam musí jít. Že? Hnedka nad naším hotelkem. Lec. Nemusí být. A co to tady je za brána? Kam jdeme? Teďka. Do? Do parku. Tak pojď. Budem kamerovat. Tu jo. Aha. Takhle oběhni, podívej se kolem. Co? Jsme v sadech a jdeme do muzea. Co? Tam pán kašlal. No pojď, budeš mít mokré. Ne. Tak jdem. Můžeme se kouknout dolů. Co tam je? Jo. Jo. Ty. A jdem se kouknout do toho muzea. Dobře. A oni běhají. Hezký. A ty ruce dej pryč. Aha. Ahoj. Ahoj. A tam je další jablka. Jo, je tady další želvička. Tak. Zase je... Měla polívku, že? A taky svíčkovou. Já jsem se dívala na mobil. No. Tak, už můžete. Máme tady vodu, hokej a jdem teďka na zámek
pohled. Do infocentra jdeme na pohled, Jo, no. a A potom jdeme spínkat, že? já si vedu na závěr a pak můžu vyfotit. Ano, tak zkus vylez na želvičku. Jo. Jo. Tady jde bubní. No a to... A na to. Nějak ti to nevyšlo, Zuzi. Jsi trochu jiný. Tak. Dobrý. Co? Tak odebírej. Dělej tam soufiku. No, ukaž, no. Hop. Tak, já mám odebírat a ty máš. Co tam je? Ukáž. Co máš? Super. Kde jsme? Na Portugalě. No, na klínku, že? A je tady no, museli jsme mít rezervaci, naštěstí. Na klínku můžeme tady být, že? Tak papej, co máš? Tak co máš? Můžu si tohle zmapat. A mamka má kafe, že? Papaní, co papaní? Já mám jaké malé kafe. Už by, ano, to papaš. To je na papaní. To je fondan. Ne, to vanilka. Já nemám ráda vanilku. Lady, tadyk. A tam jsou kuty. Dělej. Klapni. Nevím, jestli tam... Šup. No, Adi. A na budoucí umývající to. Tak. Ukáž? Yeah. Harry Potter. Máme tam je Tady se můžeš pokouknout. Tak musíš to... Co? Už půjdem, jo? Tak po papě ještě? Ne. Prosím. Počkej, on je velký. Dobrý. A pojď se tam podívat, tam je. Tady. Já mám ráda, ale dívej, babku, můžu si nakoupit. Nie. Ukáž, Barušce by se líbilo, že? To Barušku. Co tam je? Tam je plagátek. A to je pro koho? A kdo má ještě rád mimo ně? Lucka. Počkejte, tak. Super. Dívej, tady se jí pro pejsky všechno. Může Ami něco koupit sám. No, on má hodně toho. Kdyby byl super hrdina, on je už tak super hrdina. Já dívej, pěkně.
Vejcovečka. Máme jajcovečka. No, A dáma se to. těch květavku. Tak si na něho sedni. Na ten buben. Čekaj. Ahoj. Tak jak se ti líbilo? Hračkarství, Zuzi? Nevím. A teďka dole. To je úplně nahoře, no. Já ti vynatý, já jsem si, aby tam byla úplně. Zkus teďka. Ukaž. No a... no. Ty neřví na ně. Kam jdem? Máme jít kouknout se, co tam je a brala jiného. Aha. Tam, že? Co tam je? Tak, počkej. Já si kamerovat. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Já si kameru. Hop. Sedej, mě tady na to. Ty jde strašně sebou. A Sky také. Počkej taky. Ty. Aha. Všichni dohromady. Dohromady. A sír. No, s tou. Tak, pojď. Počkej. No tak. Tak, Una hodílek. dneska už jsme jdeme dom, nebo dom. Tak, už jsme po snídani. No, co tam? Bonbon. To nevím snídaně, ale tak to nedej tady, jak nechceš. A dali jsme si snídaní a už jedem dom. Jo. A paní recepční dala bonbonek. Takže dom. Dali jsme si snídaní, tady Zuzka dostala bonbonky a jedeme do té Prahy na cestu velkou, dlouhou, 3hodinovou. No, to bude hezké tady, že?
Iza, vyfotím. Počkej. Bimbo. Kambua. Tohle je tapila. Jo, děkuju. Ty jo. Ale padá to jak muzinový plán. No, je to skoro. Je. Nechy to můžeš spapat. Tu kuličku. Co to je? To je zmrzlé trochu? Jo, a co Tak to potom pokousej. To je takové ověsičko. muzinový plán. Semaya Apoika. Poika. Semama dávě se. Ty. Co tam je? A to se díže. Drž se. Drž se. Oči. Počkej, možná nechceš podívat na to, potom tam si sednout? No, musíš počkat. Tak si sedni. Já se budu dát. Dobře. To je tady kladná video. Aha. A potom je, že to nám vajkou jet. Jo, já jej potom dám mají. A já se už další tam mají. Dobrý den. Dobrý den. Jdeme. Počkej, jak tě tak... Tomáš, tam je už Kameruju, jo? Tady. Můžeme jít. Jasný. Na nejlepším místě. Jdeme. Já už tady čekám. Jo, a tam jsou hasiči. Tam. Čení, že? A vláky jede. Mě už bojí, no. Tak jdeme si tady něco dát? No. A to je jedno, ona přece není v kočáku. No, je to mimino. Tak je to mimino, ale může řídit. Sí. Boumín jeden. No, ukáž. Váha. Tak A tady začni. páčka. Boumín je tam a tam. Tak a jedem. No pak sedni si a jedem. To je návačka. Ano, vyjíždíme, tak. Vidíš, tam je elefant. Aha. Super. Půj na tvému tu. Tak musíme jet na kamína. Tam musíme jet do sloupka, pak musíme jít zase do toho. Musíme jít do a tak
wszystko dać, tak musím to otáčet z té malé tubky. A dívejte, na kolej mám tady smodovou, hej, kam jedem. A tady je půl vody, byl teplou nebo student. Tak, už končím, papa, jsem dost a ponese hasu. Tak už jedem. Stavuji přední sběrač a zadní. A tady se blížíme k takzvaným hůčku a tam máme návěsky do proposu, takzvané výšky. Tak už jsem chtěl nahlásit, že tady není ani jedna skřínka. A já jsem otevřela. A ty, Vojtku, to bylo normálně ve skříni. Tak to je drsné. Že? Tam je minibar, Zuzi. Ne, tam Tak je. můžu školeničku. Jo, já ti ji podám, počkej, teďka se podívám ještě. Je tady jenom lednička. A velká docela. Můžeme Tak si to je tam super. dát to studeného. To je dobrý. Díky, teto Verčo, za tip. To ale jede, jede ale jedno auto. Můžeme ale ani jet. To ale je. To je ale hezká dálem. Hezké to ale tak dálem. Hezké ale milé. Hezké. Tak, dobré ráno. Dobré ráno, tady je takové. Dobré ráno. Zuzi. Dobré ráno. Jdeme. Ups, na snídani.